Dobrý den, moji milí diváci a posluchači. Vítám vás opět u našeho pořadu Blesk Podcast a od mikrofonu rád vás zdraví Jiří Marek. Tentokrát se budeme bavit o kriminalitě, ale také zároveň o literatuře. A jsem moc rád, že zde můžu uvítat kapitána plzeňské kriminálky, pana Františka Millera, který nám přišel představit knihu Skutečné zločiny na Plzeňsku. Dobrý den. Dobrý den. Pane kapitáne, co na to říkají vaši kolegové, že teďka jste se vydal knížku, chodíte do médií, přičem se povídá, že policisté nemají úplně rádi novináře, tak je, nedělají si z vás srandu? Jako na neřeby, že si dělají srandu. <laughs> My jako s kolegyní v současné době, s kolegyní vyšetřovatelkou Michalou Noskou, pořádáme v Plzně nějaké přednášky mm -hmm. v vědecké knihovně a ty přednášky jako sklízí neskutečný, neskutečný ohlas řady, z řady veřejnosti. Takže oni jsou to celkem jako zvyklí, že jako vystupujeme jako v, v, pro veřejnost. Mm -hmm. A fakt nepadají žádný vtípky, že, že jste teďka takový jako prodejnej nebo něco takového? Jako občas samozřejmě nějaké vtípe padne, mm -hmm. ale říkám, že to berou celkem jako v pohodě. Mm -hmm. Já totiž jsem se setkal s Josefem Marešem, který taky napsal knížku ze svého života, známe ho také, píše scénáři případy prvního oddělení a o něm se ví, že ty novináře úplně jako rád nemá, tak proto se na to ptám. Tak také záleží na přístupu jako z těch novinářů, jo. Jako, jako někteří, někteří novináři prostě se chovají naprosto korektně, ale prostě někde se objeví zprávy, které prostě jsou malinko, jak to řeknu, to trošku zavádějící. To se týče toho samotného případu. Hmm. Pojďme se vrátit na úplný, úplný začátek. Kdy vás napadlo to, že byste se rád stal kriminalistou? A také nám musíte ještě objasnit, jaký je rozdíl mezi vyšetřovatelem a operativcem, poněvadž vy jste operativec. Ano, já jsem operativec. <coughs> Takže asi to ten rozdíl teda. No asi začneme rozdílem, no. Takže když bych to řekl takhle, to, jako to vyřešení nějakého toho případu, by, bychom mohli rozdělit na dvě fáze. První fáze je ta tzv. prověřování. Mm -hmm. To je zpočátku, kdy se vlastně ten případ nějakým způsobem narodí. A potom, když už máme jako podezřelou osobu a její jej doručenou usnesení o zahání, zahání trestního stíhání, tak to už je ta fáze vyšetřování, když už máme konkrétní osobu. Mm -hmm. Takže my jako, my jako operativci, tak tam gro, gro té naší práce je v tom, v tom v té první fázi, té fázi prověřování. To znamená běháme v terénu, zjišťujeme, zjišťujeme nějaké poznatky, získáme poznatky, mm -hmm. které, by, budou směřovat tomu pachateli. No a když už máme potom toho pachatele, a tak, se, tak se řekněme třeba, že zadrží a předáváme se vyšetřovateli a u této, u, této chvíle, od této chvíle ta osoba, když je stíhaná, tak už probíhá fáze vyšetřování. Mm -hmm. Což už je to, my třeba ten výslech, když potom podává nějaké vysvětlení, tak řeknu, není to až tak formální. Jo? Ale u toho, u, u, kolegy vyšetřovatele, když je mu sděleno obvinění pro třeba pro tu vraždu, tak tam už ze zákona je povinná obhajoba, takže to, u toho výslechu už, už ten obviněný vypovídá v přítomnosti svého obhájce, ať už se ho zvolí sám, nebo je mu ustanoven soudný ex ofo, a tu ten, tento, tento protokol, ta jeho výpověď, co by obviněný, když vypovídá, mm -hmm. tak je použitelné procesně, může sloužit jako důkaz před soudem. Mm -hmm. Rozumím, jenom abych to možná trošku dovysvětlil, tak je to tak, že vy se setkáváte třeba i s tím pachatelem, ale ještě není obviněný, ano, je ano, teprve ano. podezřelý, takže čekáte na to jeho výpověď. Přesně a pak, tak, když... jako my získáme nějaké poznatky, nějaké informace k té osobě a když už máme podstatě těch důkazů nebo těch poznatků mm -hmm. dost, tak tak, tak potom več, ve směstním, jako napřed samozřejmě ho vyslechneme a no, v této fázi se třeba k, té, k tomu případu nebo k té vraždě, tomu skutku se přizná. takže to nějakým způsobem zadokumentujeme, třeba nám prozradí, kam odhodil třeba vražednou zbraň, takže na tom základě na té výpovědi se ta zbraň třeba, řekněme, najde. No a potom, když je tam, když je tam dost indicí, že, se, že on je skutečně pachatelem, tak se potom předává vyšetřovateli který potom s postupuje dál a vlastně, vlastně sděluje mu obvinění nebo, <coughs> nebo mu teda <coughs> do, doručí mu usnesení jeho stíhání. A v této, v této fázi a v jeho postavení už je obviněný, potom už vlastně ho má de facto moci, mm -hmm. když to také řeknu, vyšetřovat. Mm -hmm. ještě s dovolením zůstanu, tady mě vždycky zajímalo, jak dobrý má ten operativec, ano. čich na, to, na toho pachatele, jak vy to poznáte? Jako, samozřejmě Abyký tam intenz. hraje třeba roli intuice. Jo? Jako, mm -hmm. Já tu práci dělám přes 30 let, takže když se tam proti mě posadí nějaký člověk, tak už jako dokážu odhodnout jako po, pár, po pár minutách, koho mám zhruba tak před sebou. Mm -hmm tam jsou prostě některé věci, které jsou typické pro to, když, udělá, když, máte před sebou pachatel, jak se třeba vyjadřuje. To Mohl byste už... být jako konkrétnější, co třeba, jak se, co, jak se chová, co dělá? <hým> jako, když, když, tam máte, řekněme, <hým> nevinného člověka, ale bych to hmm. tak, řekl, tak ten má, má celkem jako takový, zájem vlastně jako zjistit, jako, co, proč tam vlastně jsem. Ale jako ten, ten podezřelý, který to skutečně spáchal, tak jako neříkám, že to je pravidlo, jo, mm -hmm. Ale někde prostě ten je, je připraven na tu komunikaci a jako tam, ty, tam ty jeho vyjadřovací schopnosti nebo jeho gesta jsou trochu, trochu jiný. Tam to už potom záleží, jak, jak to prostě, jak je člověk třeba zkušený, aby to mm -hmm. dokázal rozpoznat. To znamená, že je třeba víc jako ponořený do sebe ten pachatel, že se nezajímá tolik o vás. Jak který, Říkám, většinou jsou jako připraveni vám reagovat na vaše otázky, ale jako říkám, to říkám takový ty typický reakce, že jako proč tu jsem a to, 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 většinou tohle ty, tohle ty, lidi to prostě jsou připraveni nějakou, mají v sobě nějakou obranu, aby vám to se snažili svoji logiku logikou nějakým způsobem vysvětlit. Mm -hmm. Ptal jsem se na ty začátky, kdy jste se rozhodl, protože budete kriminalistou? to, už je, tak, to už je takové strašně dávno. Já jsem u policie přes 30 let, skoro 40, jo, takže to... že, by jsem, jako to byl nějaký můj dětský sen, to, to prostě asi ani takhle nějakého nebylo, jo, ale takhle nějak to prostě vyplynulo. Jo. Mm -hmm. Měl jste nějaký třeba vzor, nevím, televizní, nebo pokud vycházely knihy kriminální? Já už jsem dneska poskytoval jeden rozhovor, mm -hmm. a taky taky jsem na to zeptal, jestli jsem měl nějaký vzor. Tak já říkám, jo, samozřejmě, díval jsem se na nějaké kriminálky, nějaké seriály, a jako můj nejoblíbenější detektiv byl Poručí Kolombo. Říkám, mm -hmm. pro mě to je takový pohodový seriál, jako kde bytě, co a Kolombo, s oddělení vraž, tak tam prakticky není vidět žádné krev. Jo, tam, <hým> jo, tam prostě Poručí Kolombo, to je takový pohodový, pohodový detektiv, který logicky uvažuje, má proti sobě nějaký soupeře, který nejsou zrovna hloupý, nebo naopak chytří ve směs. No, a prostě kolombo, říkám, svým způsobem je vždycky dokáže na svých logických dedukcích nějak dostat do kouta a se mu tam prostě, jako, řekl bych, skoro až zahanbeně přiznávají. Jo. Tomu jsem taky dneska poskytoval rozhovor, že jaký to přiznání před kriminalistou u nás, jako pod našeho trestního řádu, jako nemá procesní váhu. Jo. Mm -hmm. To by právě tam muselo následovat, až to přiznání potom u vyšetřovatele, kde by se mohl radit s advokátem, ale takový to, samozřejmě divák to nějak pochopí, že to je logický, jo? ale říkám, v pohledu našeho trestního řádu prostě to důkazem není. Mm -hmm. Kdy jste nastoupil teda ke kriminálce? Ke kriminálce jsem nastoupil v roce 1990. Mm -hmm. a nastoupil jsem na městské ředitelství policie v Plzni a tam jsem byl dlouhá léta, jsem se věnoval na trestné činnosti, především ta loupežím, a no, v krajské ředitelství jsem potom, jsem potom přestoupil, tuším, že v roce 2008, a tam jsem vlastně do dnešní doby. No. Mm -hmm. mm. Kolik vlastně máte třeba ročně takových případů, kterými se zabýváte? Co se týče vraž, tak to jsou celkem přesně statistiky. Je to rozdílný, je to rok od roku, tuhle. Mm -hmm. Já tuším, že od začátku letošního roku tam máme, myslím, že 11 nebo 12 případů. Ale říkám, to, to, tam musíme tam počítat i pokusy. Jo? To nejsou třeba do vraždy, ale jsou tam i ve stádiu pokusu. A říkám, je to, je to různé. To je to. Někde je to poklesne, že máme třeba za rok 6-7 vražd, a taky nedávno jsme jich tuším, že měli nejvíc, tuším, že asi bylo 14 nebo 15. Mm -hmm. Což jako je na Plzeň poměrně dost vysoké číslo. A proč si myslíte, že tomu tak je, že je tam tak vysoká... <kly> Jako některé ty, některé, ty, skutky se stávají, to je typický, jaké tam máme, prostě je to aglomerace, poměrně rozvinutý průmysl. Máme tam spoustu ubytoven, je tam spoustu dělníků ze zahraničí a na těch ubytovnách prostě ty lidi tam chodí do práce, přijdou z práce a co se budeme povídat, jo? tak to tam většinou tam potom popíjí třeba někteří alkohol, dojde tam k nějakému konfliktu Těch případů máme poměrně dost toho to, to druhu. Mm -hmm. Teďka jenom z vlastní zkušenosti, já jsem muzikant, tak se trošku v té subkultuře pohybuji a co, co vím jako o Plzni, co se tak šíří, že to je takový jako trošku drogový doupě. Tak s tím se také setkáváte, že, že tohle je jako specifikum toho z Plzinska. No to bych snad ani tohle to netvrdil. Jo, ne. a já to ve své knize tam popisuju, teda hned ten první případ, to byl pachatel, který byl závislý na drogách a vlastně, když už ty účinky dro drogy pomíjely, tak se dopustil naprosto brutální vraždy na seniorovi, který ho náhodně, bylo, náhodně ho potkal a tomu pánovi zasadil více než 70 dních ron. Hmm, to je hrozný. Hmm, podle čeho jste vybíral ty případy pro svou knížku? Tak já to vybíral především proto, aby to bylo pro jako zajímavý příběh. Hmm. Právě jsem tam nedával takový ty, vraždy, které jsou prostě vyloženě řekněme, domácím prostředí. Kdy... ty domácí zabíjačky, jak se Přesně říká. Tak, jako na těch ubytovnách, kdy prostě v nějakém upeleckém rouši tam vezme pachata, vezme nůž pro, no, jako za jako zavraždí nějakého spolubydlícího a je zadržen na místě. Hmm. To, takovéhle To, takové případy jsem tam nenával. A já jsem tam prostě říkám, uvádím tam, popisuju tam čtyři, čtyři případy, čtyři velice brutální vraždy, když to řeknu, ale jsou v něčem takový atypický, jo. Jsou prostě, až řekl bych, třeba výjimečný. Jo. Protože třeba nám se tohoto pachatele v tom prvním případu <coughs> podařilo dopadnout prakticky během, během následujícího dne od činu, ale byl to, byl to pachatel, který se pohyboval na trase Plzeň, jižní Čechy a víceméně do Plzně nám přijel úplně náhodně, mm -hmm. No, pobyl tam několik dnů, zavraždil tam toho pána, On se ještě předtím teda dopustil ublížení na zdraví, kdy, kdy zezadu ze zadu řízl do, že, do, do stehna jednu paní. A to je ten případ, co se, co se stalo předtím, pro nás se velkou roli. Jo. Takže jsme na základě toho vlastně takové dedukovali, že by to mohl být stejný pachatel. Tak je to je ten první případ. <kly> V tom druhém případu tam popisuju vraždu, která se stala na Jižním Plzeňsku a to pachatel zavraždil, zavraždil svého bývalého zaměstnavatele, jeho tělo, když to řeknu, rozčlenil a naházel nám ho do, do berunky. Mm -hmm. ten, tento pachatel, tak ten se k tomu nikdy nedoznal, ale přesto jsme ho usvědčili na základě nepřímých důkazů. No, říkám, když to řeknu s nascénskou, skutečně to bylo pro práce. Mm, – To byla zrovna ta operativa. – To byla ta operativa, ano. – Říkáte operativa, já se ještě zase vrátím s dovolením do, to, do těch 2008, jste říkal, že jste přestoupil. – Ano, ano. – 2008. – mm, Jaké to pro vás byly začátky, když jste začal řešit tady ty vraždy, když jste přišel na to místo činu viděl tam tu krev, ty, těla a tak dále? Tak já jsem se takovým situacím jako setkával i na tom městském ředitelství. Hmm. Jo. Tam, jak jsem se tam věnoval, především loupežím, takže jsem na takovou práci byl poměrně zvyklý. Ale i v té době, když jsem byl na tom městském ředitelství, to jsme tam vraždy řešili taky. Jo. To jsme prostě byli třeba v těch týmech nějakých. Ono jako před x lety. Se takové příběhy se stalo víceméně v Plzni, tak jako po operativní, co se týče operativy, tak jsme to řešili víceméně na městské ředitelství. A potom, když byl ten pachatel dopadený, tak se samozřejmě do vyšetřování to přednávalo jako na krajské ředitelství. To je příslušné jako k řešení vraždy po potom krajské ředitelství. Ale říkám, to zase pro mě to nebyl nějaký dramatický přechod. Tohle, to, říkám, mm -hmm. Já jsem na to, i v té době jsem třeba jezdil, jako jezdíme samozřejmě, se jezdí na pitvy, takže jsem. No, v ty Typici už jezdil v 90. letech. Hmm. To je vlastně, pokud já si čtu ty paměti různých vyšetřovatelů, tak oni tam často vzpomínají vlastně na tu první mrtvolu, když tam, když tam přijdou a popisují ty svoje pocity, často novináři se na to ptají, hmm. tak vlastně mám stejnou otázku, jestli vy si na to pamatujete. Tak já jsem první pitvu viděl nějaký nějaké ty nástupní škole, jo. To, to si do, no, pamatuju si na to do dneška mm -hmm. a pamatuju si, jako, že mi jako úplně nejlíp nebylo, jo. ale když už vidíte potom desátou, dvacátou, x-tou, x tak jako to, na to se člověk prostě zvyklej. Hmm. V knížce máte případ dvou bratrů, kde to je opravdu jako kde ta, té krve je opravdu hodně. Tak to vám nebylo špatně, když jste přišel do té místnosti a byly tam teda ty dvě těla? Já to tam, ten případ, hlavně teda, co se týče té dvojné vraždy, tak to tam poměrně detailně o tom to popisuju. Ale já tam uvádím nějaké ty slova, nebo to popisuju zhruba tak, jako tam, když jsem skutečně nahlédl do té místnosti, tak to bylo to bylo skutečně jako scéna jako z hororu. Hmm. Oni tato místnosti v té ložnici tam byly, řekněme, že atypický, atypicky nízký, nízký, strop tam byl. Já nevím, mohl měřit tak 220-230 cm. Ještě tam byly zatažené závěsy, takže tam bylo takový ponurý šero. A když se tam člověk podíval dovnitř, tak tam byla krev naprosto všude. Hmm. No tam na, na, zemi tam byl koberec, byl až ke dveřím, byl prakticky nasáklý krví a všude na stěnách prostě krev. To no. ještě to právě bylo výrazně, kdy tam ty mrtvá těla byly dvě. No. A brach, vlastně ten, ten tady prostě to, to dopustil tuto skutku naprosto, naprosto, brutálním způsobem. Já vím, že jsem se o tom tehdy bavil s přednostou soudního lékařství u nás Plzny, jo. Ten v té době dělal soudního, soudního znalce možná 40 let, možná ještě víc. A sám mi řekl, jako já něco podobného jsem snad no viděl dvakrát v životě. Takže to si asi představit, co to bylo za brutalitu. Mm, mm. Musel jste pak jít ven na nějakého panáka, nebo jste to ne, unesl? to ne. To ne. Říkám, no. to si skutečně jako časem jako člověk zvykne na tuto. Mm. No, je to, je to, jako, není to příjemný pohled a zvyknete si na to. Prostě mm. to musíte skutečně toto brát jako, jako z s, profesionální, z profesionální, nadhledem. Mm. Když ještě se vrátíme k té operativě, tak vy jste popisoval, co všechno vlastně ten operativec dělá, ale to je, ještě tam patří, že třeba mluví s různými svědky, že třeba hlídá možné pachatele. Tak je nějaká tady ta činnost, kterou máte jako rád, ve které třeba i vynikáte? <těk> samozřejmě, samozřejmě na to místo činu, konkrétně třeba na tuto 12. vraždu tak musíte získat nějaké nějaký informace. Takže obcházíte sousedy, jestli něco neviděli, něco neslyšeli. Takže tuto patří té práci. Jo. A potom, když tam musíte s nimi umět promluvit, abyste ty informace samozřejmě od nich nějaký získal. A potom, když jsme tam měli třeba toho podezřelého, tak to je prostě, je to, říkám, je to více to je o zkušenostech, jak na něj zkusit nebo jak s na navázat kontakt, aby se, od něj něco dozvěděl, abyste vůbec byl schopni nějaký ty informace z něj dostat. Mm -hmm. Jak se s nima mluví? Jaké máte třeba postupy? Jestli alespoň něco můžete říct? To je strašně strašně individuální. Jako tady v tom případě ten skutečný pachatel, když jsme ho zadrželi a přivezli jsme ho k nám na krajské ředitelství, tak jediný, co nám, co nám řekl, bylo, obhájce si nevolím. A potom nám neřekl už prakticky vůbec nic. Jo? Asi až po až po půl hodině když jsme se ho ptali. No, ten s námi prostě absolutně nekomunikoval. Ten odmít, prostě nám říct cokoliv, ani svý nacionál nám nechtěl říct. a Asi po půl hodině nám řekl jedin, jedinou větu a to bylo odmítnout vypovídat. Mm -hmm. no. Takže jsme přivezli obratra, kterým jsme věděli, že asi nějaké informace o té vraždě mé. No a tam už zase právě záleží na těch zkušenostech, jak s ním člověk dokáže promluvit, takže ten nám vlastně to, co věděl, nám po deseti, čtvrt hodině potom, potom řek. Hmm. My jsme se před natáčením bavili o tom, že známe Jirku Markoviče, vy ho znáte osobně já z knížek. A pokud já si vzpomenu na jeho knížky, tak on tam popisuje to, jakým důmyslnými způsoby jednal s těmi pachateli nebo podezřelými, kdy, když některý nechtěl mluvit, tak často stačilo kafe, cigáro, a on se rozmluvil. Funguje to do dneška? Tak s těma, s těma podezřelýma samozřejmě musíte umět navázat nějakým způsobem kontakt. Já jsem pana Markoviče ještě zažil v době, kdy jsme jezdili na nějaké republikové školení, a to jsou, říkám, to už je skutečně řada let. Pan, pan Markovič bohužel tuším, že loni umřel. Hmm. A jako ještě v těch 90. letech jsem ho několikrát zažil na nějakých těch republikových školení. A jako když máte proti sobě nějakého potvího podezřelého, tak já vím, že už tomu možná nějaký kriminalista, nebo to, je to už to určitě zaznělo. Jo. Ale já jsem třeba zažil i pachatele, který prostě se chtěl svěřit jo, a neměl komu. Jo. <síký> A kolega, už taky u nás dávno není, ten jako víceméně ani to jako nevycítil, že může se může mu prostě něco říct. Takže vy, vy, tam vlastně jste takový ten první člověk, který tam je proti sobě toho podezřelého a který, který on je schopen jako se mu svěřit, protože doma to těžko může tuhle říct. Jo? Takže vy prostě se musíte vžít do té situace a musíte projevit nějaký empatie, že víceméně to jeho pohnutky chápete. Já jsem taky zažil jednoho, jednoho, řeknu to prostě, byl to vrah, takže jednoho vraha, jednoho pachatele, který mi bylo dokonce až líto, když mi potom ten, ten, ten příběh, ten svůj příběh vyprávil. Mm -hmm. to stalo se to taky na Plzeňsku, tam ten ten člověk už má svůj trest dávno odcezený, takže říkám, ne, nebudu uvádět jeho jméno. Mm -hmm. a, a tenkrát se stalo to, že zastřel, zastřel člověka, od kterého si půjčil peníze, ale on to mělo, když se potom člověk dozvěděl ten důvod, proč mu to, proč to vlastně udělal, on to v podstatě, ten člověk, který si půjčil ty peníze, byl lichvář. Mm -hmm. A tady, to, tady, ty zpátky nějakým způsobem vázly, takže aby ho donutili zaplatit své návozky, tak napřed mu tam rozmlátili, řekl mu, auta, potom mu tam zlikvidovali psy mm -hmm. a pak mu řekli, máš na to týden, aby se na to zaplatili, na tě na rodinu. Ježiš. Takže tady jako člověk jako ty pohnutky chápal, hmm. měj. Tam jsme, já to pamatuju, kam mi to spousta let, tohleto. Ale já pamatuju, že jsme tam s kolegou tu toho podezřelého tenkrát drželi za ruku, on to tam, ten příběh vyprávěl, co se tam jako událo a brečel tam u toho, jo. Tak říkám, to jako člověk se toho dokáže jako vžít. Nejvžít, no ale, ale prostě dokáže jo. to nějakým způsobem střebat a chápat jako proč, že prostě byl dohnaný naprosto do kouta, proč to udělal tohleto. Hmm. A to bylo teda asi v 90. letech, kdy to bylo? Bylo to někde na rozhraní 90. let, možná to bylo kolem roku 2000, tak nějak. Jo. Mm -hmm. to to. Říkám, ale jako nechci tu blížší informace k tomu poskytovat, protože říkám, ten člověk žije běžným civilním životem, je, má nějakou, nějaký podnik, řekněme, zaběhlej, ale prostě stalo se to. Jo. Říkám, tady to člověk celkem jako Tady jako můžu říct, jako, že ne, že by byl nějakým způsobem sympatický, ale prostě jsem to nějakým způsobem dokázal pochopit, že takhle takovým způsobem jedno. No. Mm -hmm. Dopustil se vraždy, ale člověk si řekne, no, tak jako, tady byla ohrožená jeho rodina. Mm -hmm. že? A reálně ohrožená jeho rodina. Já jsem v jednom rozhovoru, myslím, s Josefem Douchou se ho ptal na to, jestli je v kontaktu s oběťmi nebo rodinami obětí, tak máte to stejně? On říkal, že ano, s některými. Taky jsem byl některými v kontaktu, to, to ano, to, to jsem byl. Tam je prostě, já říkám, mě se třeba u některých těch případů, které tam popisuju, se mi stalo to, že jsem musel vyrozumět ty pozůstalí. To hmm. jsou skutečně, to jsou na psychiku, jsou to to je prostě nápor, když to, to hmm. máte těm nejbližším, té tě nejbližší rodině prostě známy, že milovaný člověk už se nevrátí, mou pro ně milovaný člověk už se nevrátí domů. Někdo hmm. se z toho obětí prostě vraždy. To Není to jednoduchý. To si nedokážu ani představit, co, co zažíváte, když tohle musíte někomu říkat. To je hrozný. – Když jste mluvil o tom pánovi, který byl dohnán do této krajnosti, že musel někoho zabít, tak je některý z vrahů, s kterým jste se pak setkal po tom, co si odpikal ten trest? Byl tam některý, co vás chtěl vidět a promluvit si třeba? – Tak tuto mi snad ještě ani nestalo, to říkám takhle, <laughs> nestalo. Tu tyto případy, které tam píší v té knize, tak ty jsou poměrně z nedávné doby, jo. takže ve směs všichni ty odsouzení nebo ty vrazy jsou v současné době ještě výkonu trestu. Mm -hmm. A když se koukneme teda mimo tyhle ty případy, tak se vám to opravdu nestalo? Nebo že byste na někoho třeba i narazil někde jako v Plzni? Ale stalo se to ano, ale to, co říkám, to už je, to už je fakt jako tu je to trochu díl tady to. Jo. A že jako byli v nějakým přátelském vztahu, toho, toho rozhodně ne, to, mm -hmm. to ne. Mm -hmm. Takže jako, že bychom se nějak potom nějak vyhledávali, nebo naši, jako, že bychom jako tu společnost jako nějak vyhledávali, to, to, to rozhodně ne. Říkám, já to, musíte, to, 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 to musí brát člověk nějakým profesionálním odhledem. Hmm. A naopak měl jste třeba strach, že až někoho pustí, že vás jako schválně vyhledá, že by se chtěl Ale tak samozřejmě, jako pomstu, Samozřejmě jsou situace, kdy o tom taky přemýšlíte. To, říkám, to s tím prostě musí počítat. To, je to, to prostě takové práce dělá, a s tím musíte počítat. To riziko tady určitě může, může, hrozit. Jako člověk, no, to člověk musí musí připravený. No. Hmm. Jak to máte doma s rodinou? Co vaše manželka? Já předpokládám, že to je docela časově náročná práce, ještě nevyspytatelná. Jak ona to bere? A tak za ty už jsem to zvykla, samozřejmě. Jako to, to už se jako zvykla, že jí zavolám, že domů nepřijdu a on to třeba není o ten den, on jsou to třeba dva dny, tam zrovna, když tady, jak tam popisu, o té, o té dvojnásobné vraždě v té knize, tak tam jsme začali vlastně ve středu ráno a já jsem poprvé sešel šel vyspat až pátek, mm -hmm. pátek někde odpoledne, jo. to jsem si to stejně ještě potom pročítal, jo. to vám nedá prostě, no, takhle, to, to, nad tím přemýšlíte, jako kdo by zatím mohl stát, nebo jaký tam byl motiv. Máte nějaký pomníček? No, to, to takové, jako v současné době tam jako řešíme nějaký případy v Plzni, ale jako to se na tom průběžně dělá, jo. Jako já osobně třeba žádný pomník, řekl řek bych teda takhle, jako nestalo se mi to, že bychom nějaký případ nedotáhli do konce ještě. Když to nebudu počítat ty nejčerstvější případy samozřejmě. Mm -hmm. jo. Jako naopak když jsme se jako těm spomníčkům jako, jako věnovali, když jako nebyl aktuální nějaký nápad, tak jsme se, tak jsme se tak jsme otevírali staré případy. Jo. Ale mm -hmm. bohužel jsem třeba, když vzpomenu dvojnásobnou vraždu ve Chválnicí, na to, to, to jsme právě dělali, v této, Kdeže, že? Pardon, ne, jsem mám nerozuměl. – Ve Chválnicích. Jo. A to je vlastně směrem na České Budějovice, mm -hmm. Jedna jedno tam došlo, tuším, že v roce 1998, tam uh, pachata tam u obsluhu, té benzínové stanice, byla tam mladá dívka, tam měla doma, uh, tuším, že asi tříletou nebo čtyřletou dcerku mm -hmm. a starší pán, kde se tam přivydělával přivěděl, důchodu. Takže tam taky došlo k druhé osobné vraždě. Říkám, my sice jsme to tušili, kdo by měl být pachatelem, ale bohužel jsme to, jsme to jako dokonce nedotáhli. to. Mm -hmm. A ty, ty podezřelí jsou v v současné době už po smrti, takže už dostane to jako pomníkem a vždycky. Jo, to mm -hmm. ten mm -hmm. A co jste potřeboval k tomu, abyste to dokázal vyřešit? Předpokládám, že výpovědi už jako těch možných pachatelů jste ne nemohl dostat, ale byl tam něco, co by vám ještě pomohlo? tam byl právě prostě problém, že my jsme de facto z místačinou neměli žádný potřeby stopy. No. Uh -huh. Tam to já jako nechci kritizovat nějaký, nějaký předchůdce, ale prostě to to hledání nebylo provedení, řekněme, nebylo to provedení úplně úplně nejkvalitnější. No. Uh -huh. Takže když jsme měli dva podezřelí, tak jsme z místačinou neměli absolutně žádnou stopu, kterou bychom s nimi mohli porovnat. Uh -huh když přijdete na místo čino, tak dokážete už si třeba, jak to bývá v těch seriálech, představit, co se tam asi zhruba dělo? Dokážete si to vizualizovat? Tak taky záží samozřejmě, jaký třeba, jaký druh zbraně byl použitý k usmrcení. Takže tady, když se bavíme třeba zrovna o té vraždě, mm -hmm. tak tam bylo zřejmé, že tam musel být použitý nějaký bodnořezný nástroj. Pravděpodobně jsme usluzovali, to byla nějaká sekirka nebo sekáček na maso. A ten útok, konkrétně ta v případě té, té usmrcené paní, tak směřoval, směřoval na hlavu a na krk. Mm -hmm. jo, to už jako taky něco prozrazuje, to. Ta, ta brutalita se v tom skutku nebo v tom provedení vloženě odrážela, takže tam už jako člověk může uvažovat i o nějaké nenávisti. Mm -hmm. To ta verze se nám potvrdila. Zrovna no, tak jsme třeba v tom prvním případě u toho pána, co, no, co utrpěl, co utrpěl řekněme, přes těch 70 budných ran, a tady hmm. jsme začali uvažovat už na ten první den, že to mohl být buď psychicky narušený jedinec, anebo byl pod vlivem drog. No, hmm. Protože takový takhle, ten takhle množství ran není úplně, k tím se jako běžně nesetkáváme. No, když, jsme, když, se, když se ten pachatel, jako když jsme ho dopadli, tak skutečně se potvrdilo, že byl, že byl pod vlivem drog. Mm -hmm. On ještě ke všemu, ke všemu on ještě hrál duševní, duševní chorobu a potom, když byl, když, byl, když byl odskoumaný, tak se zjistilo, že je to prostě simulant. Mm -hmm. Jak jste to poznal, že je simulant nebo v čem? To poznali znalcí. A soudní znalcí, ho tam měli na přeskum, takže tam, když ho, když ho prostě odskoumali psychologové a Psychiatří, tak zjistili, že žádnou schizofrenii netrpí, ale že to. Oni se tam dokonce vyjádřili, mm -hmm. když to řeknu doslova, že to bylo že to je to učebnicová simulace. Hmm. Simulanta. Um, já ještě s dovolením doufám, že vás to nebude zlobit nebo něco jiného. Zůstanu ještě u toho vašeho soukromí a u domácnosti. Jak vy to máte, když se potkáte třeba s, s nějakým novým? přítelem vašeho dítěte, nevím, jestli máte děti nebo přítelkyní, dokážete vypnout toho policajta v sobě a nekoukat do toho člověka? No, tak já už tuto mám dávno vyřešený. No, <laughs> tak já mám dceru, které by to možná nevypadá. Já už jsem trojnásobný dědeček. Jo. Gratuluju. Tak, takže to je nějaký soukromý, ona má nějaký vyřešený. Mm -hmm. A ještě mám toho synka, který nebylo patné, tak tam je to... Jo, tak tam je to takový, Divoký. takový divočejší občas. A když teda dovedla vaše dcera poprvé může ukázat, nebo nějakého úplně prvního přítele, tak měl jste takový jako pohled skrz? A to ne, já jsem jako, to člověk pozná, to byl, to byl ferovej, kluk, jo, který byl skutečně jako, to řeknu, jo, takže bezvadný, takže spolu máme bezvadní vztahy. Jak vlastně vám to funguje ještě jinak v běžném životě? Dokážete fakt do těch lidí jako hnedka nahlédnout, nebo to umíte tuhle schopnost a vlastnost vypínat? Je to, jako říkám, tak, to, když to člověk ten případ na tom dělá a šetří, tak tomu postupně, tomu těm lidem postupně, získáme nějaké informace. Jo. Mm -hmm. Takže o toho jsme právě ty operatíci, aby jsme nějaké ty informace dokázali k těm lidem, k těm lidem získat. Jo, takže, říkám, tam třeba v tom druhém případě tam byla použitá střelná zbraň a my jsme, se, my jsme se k tomu, pachateli v jeho okolí, jsme si dokázali získat člověka, který kterému on to skutečně choval nějakou důvěru a přesto nám ten jeho kamarád prozradil, že ví o tom, že se před ním zmínil, že má nelegálně drženou zbraň. Ta to už je prostě po nějakým, po nějaký, říkám, po nějakých zkušenostech, prostě jak to, jak to, když to řeknu, nedá zahrát, aby jsme ty informace prostě získali jste mi zase utekl z otázky. Já jenom vám uvedu příklad. Třeba u mě, já na sobě vídám, že když potkám nějakého nového člověka, tak často padnu do takovéhle jako novinářské fáze, kdy se ho jako hodně vyptávám, kde jako tomu propadnu. Tak jestli vy to máte jako podobně, že když jste mimo práci, že, že ty lidi posuzujete tak, jak kdyby spáchali třeba nějaký trestný čin? Tak neřekl bych, že by to takhle posuzovalo, ale samozřejmě to v sobě máte, jako to se prostě nedá jako nějak potlačit, jo. takže když vám někdo něco bude tvrdý, tak si to nějaký úsudek uděláte. Mm -hmm. Já moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu, doufám, že jste se necítil tady jako u výslechu, to byl František Miller se svojí knížkou Skutečné zločiny na Plzeňsku. Tak děkuji, ano, shanonu. A vám děkuji, že jste nás poslouchali. Doufám, že se vám rozhovor líbil a těším se se příště. Nashledanou.